Uděláme úvod. Dobře, takhle. Dnes se můžu udělat gif. A poslat to Iris. Čus, jsem Šprinka a dneska tady máme po docela dlouhý době další ochutnávku smaky. Čus! Teďko nedávno jsem přejížděl přes jeden web a říkal jsem si, ty krása, tady mají nějak až moc Arizon, a tak jsem si říkal, že by mohlo být celkem zajímavý udělat prostě special ochutnávku jenom Arizon. Máme tady kompletně 18 Arizon a Maki žádnou nikdy v životě neměla. Já to nikdy neochutnala, takže nevím, do čeho jdu. A má to být jako ledovej čaj, tak si myslím, že by mi to mohlo chutnat. Předpokládám, že ne všechny nám chutnat budou. Jo, já třeba nejvíce bojím, Maki ukázala, že tady máme nějakou jahodovou. Jo, a to jako, já myslím, že asi mě jako nepojede, no. Jako těžko říct, nevím, máme jich 18, takže já předpokládám, že fakt minimálně jedna z nich mi chutnat nebude. Co hledáš? Jenom koukám story, vypadá to jako kávu od piva. Jako vypadá, no. Já jsem si taky říkal, jestli ten hru není nějaký jako příchuť chmelu. Pojedeme prostě postupně, ani nevím od čeho bychom nějak začali. Nebo možná bychom mohli začít od nějaký tý, takový tý tradiční plechovky, tradiční tříchutě, a to je ta tahle. Což počkej, jaká to je? Ta tahle. No to je jako extra z toho sladká. Ale je to stejná příchuť. No jasně. No, to je zelený čaj s ženšenem, teda předpokládám ginseng. Já nevím. Přeložte si to sami. A ještě s medem. A tohoto je ještě jenom nad tím napsáno, že extra sweet, takže by to mělo být extra sladký. Jako fakt jsem osobně zvědavej, co všechno nám z toho bude chutnat nebo nebude. Jako uvidíme. Mě asi nejvíc teda zaujalo to, že to jsou obří plechovky. Ona to má 680 ml. Co si budem, kdyby takové plechovky byly všechny velký? To by bylo super. Neberte to, fakt jsou obří. Počkej, nedělej se takhle velký piva. Ne. Tak možná, jenom polip, tak možná v Americe se dějí takovýhle velký ty plechovky. Co fakt cool. A hlavně se mi líbí, jak každá ta z těch plechovek má hrozně zajímavý design. Fajno. Oni vlastně originální, jo. Co si budem asi jediný, který se trošku, jsou si dost podobný, tak jsou jo, tyhle ty tři. Ty, jo, ještě tady mám jednu úplně stejnou. Tak možná si to nevím, že tohoto mají být nějaký jakoby juicy zase, jako jo, takže. Jo. A pak maximálně tyhle ty s tím. Jo, je to možný. Hele, uvidíme, necháme se překvapit, lidi, pokud se vám toto videjko bude líbit a chtěli byste do budoucna nějakou další zase ochutnávku, tak hoďte like. Mrkněte se když tak samozřejmě na náš merch, má to když tak dole v popisku videjka, anebo se samozřejmě i mrkněte na naše Instagramy, máte je teďko tady přímo před váma, tak dejte vám follow, dík. Raději tady, abychom to vždycky protřepali, než to nalijeme. Raději to tam? Jo. Dobře. Trošku jsme se tady teďko obestavili, protože fakt jich je hrozný množství, to je strašný. Já očekávám, že tohoto videjko bude docela dlouhý. Ale lidi, ještě mi tak napadlo, pokud byste chtěli teda nějakou... to není jako spray Maki. Když tak, pokud budete mít nějaký nápad na nějakou další ochutnávku, kdybyste třeba řekli, hele, udělej ochutnávku na tohleto, tamhleto, tak nám to když tak napište do komentářů, co by mě docela zajímalo, co vás třeba napadne. Nicméně, Maki, přestaň už to míchat, prosím tě, děkuju. A nalij nám malinko krásně tohle základního čaje. Mhm, jo jo, protřepej to, jo jo, Maki říká, že protřepat a pak najednou zjistí, že to vyteče, že? Tak to tam lej. Stačí málo, Maki, v pohodě, budeme dneska přelitý. Tak, Maki, jdeme se od toho vrhnout, základní čajček a uvidíme. Je vidět, že pije pivo, no. Já proti tomu nic nemám, mě to hrozně chutná. Já vždycky, když jsem si kupoval Arizonu, tak jsem si kupoval vždycky jenom tuhletu. To chutná jak Aquila. Aquila. Ne, a kde? Jako čaj, no? Myslíš? No jasně, no jo, jo, to máš pravdu. Prostě čaj s medem, takovej, jako... Já bych řekl, studený prostě čaj udělaný. Ten si... med mi tam nechutná. Mě teda jo, možná to je jistě nahadovaný ten ženšen. Ne, to je med. Ten je divný, jako v čaji mám ráda med, ale musí být ten čaj teplý, možná to bude tím, jak je to studený, tak to nejde, protože tam cítím ten med, ale jinak s teplým čajem by to, kdybyste to vohřáli. Radši to nevohřej, bej. Dobře, tak by to možná bylo dobrý. Nebo si to kup znova a vohřej si to, tohle to moje. První plechovku máme za sebou, let's go, jdeme teda na ten, jde na ten samej čaj, který je jenom extra sladký. Takže tam bude asi víc medu. Uvidíme. Cukru. Pojďme ochutnat teda druhou Arizonu. Nečmarja furt.
tak ta je ještě lepší. Tady tahle Arizona pro mě chutná. Jaký to nechutná? Mně chutná, jak kdybyste do té Arizony dali další dvě lžičky cukru. Prostě úplně stejný, jenom prostě víc sladší. Tohle chutná už jako bubble tea. Proto mi to možná chutná. Ale nebyl tam tolik cítit ten med, takže možná lepší za mě. Jo. Možná si pak ještě někdy objednám. Fakt je dobrá. Takže první základní dvě máme za sebou. Zbývá dalších 16 a Maki, co bys si teďko dala ty? Chci se tě zeptat, chceš něco, co si myslíš, že bude asi dobrýho, anebo nechat jako ty vešplechy nakonec? Já fakt nevím. Dobře, tak budem třeba tohle. Dobře, fakt jako brát to random, anebo uděláme to ještě jednoduše, ke mně budeme dávat ty použitý. Takže Maki vzala nějakou random, tentokrát je to Fruit Punch, takže to bude evidentně nějaký koktejl. Asi juice, no. Fruit juice koktejl. Takže to bude mulťák. Nečuvej do toho. To je tak divný, jak kdyby si, já nevím, koupil si novou propisku a první, co uděláš, než jí, s ní začneš psát, jaký očucháš. Nevím, proč mě napadla propiska. To je fakt jak mulťák, ty kráso. No. To je fakt jak multivitaminový džus. Akorát je divný, že není oranžovej. No, je červený, no. Ale jako za mě to je celkem fajn. Není to nic hroznýho. Jako, není to džus, ale je to z příchutí džusu. Až budeš chtít někdy bubble tea, prosím, kup si tohle radši. Stoj to méně, to máš pravdu. Já to ještě tady koukám, ale on to fakt jako, že má to být jako jenom koktejl prostě s příchutí multivitaminu. Je to zajímavý. Co to máme teďko? Grepenáda. Hroznový něco. Takže možná to dalo mě, možná. No, to má být zase nějaký ten ovocný koktejl, ale že to má být jako s tím příchutí grepu. Tak jdem ochutnat grepenádu. Jsem celkem zvědavý, co to teda bude, no. Zatím z toho teda nic moc necítím. Kde je ten, to hrozno, prosím. To vůbec nechutná jak hroznový víno nějaký, jako, nebo já nevím, jaký, jak chtěl? Je to dobrý. Nech mi to, to je moje sklenička. Ještě tam budu mít rtěnku. No a jak ti to, Maki, chutná? Chutná, to si nechávám, já tohle zabírám. Super. Ale to mě zrovna nějak moc neoslovilo, takže... Zabírám. Má to, Maki. Co máme? Ty furt bereš nějaký jem ty džusy, bože. Dobře, tak... Ne, počkej, to byl iced tea. Co to je? Iced tea s rybízem. Dobře. Ježišmábo, to je hnědý. Jak to, že je rybíz hnědej? Nevím, asi nezdralé. Tak jdem to teda ochutnat. Je, tak to asi ne. Divně to smrdí. To je taký kyselý. Nevím já teda, jak seš na tom? Takový nějaký bych řekla. Vůbec to nechutná jako rybíz. Já myslím, já už vím, proč mi pro mě to kyselý, protože je rybíz. Je to fakt, no, že rybíz je kyselý, že jo? Fakt cítím kyselost jenom, takže tohle to pro mě nebude. Bereš si to taky nebo ne? Jo. Má divný chutě. Zolej Makině říkám, že my jich máme teprve za sebou 5. Dobře. Ještě ani těch 10 jsme neudělali. Počkej, to je ten si myslím, že možná by měl být dobrý, to je. Ten si myslím, že mi bude chutnat mě. Zelený čaj s ženšenem a jabkovým džusem. Proto říkám, že mi to bude chutnat. Myslíš? Ty jabkový džus moc nemáš rád. A tak jako uvidíme, jak to bude na to, jako namíchaný. A to je dobrý. Pepr, víte, co je nefér, že mu to ochutná už, když oblízne jenom tu plechavku, kdo to tak má pít? Ty. Divně to smrdí. To zas chutná mě. Taky bez chuti. No, jak tam ty podobný. To je úplně to samý, jako ten zelený čaj s tím ženšenem a medem. Hodně mi to připomíná. Akorát je trošku víc říznutý právě tím jabkem. Jabko vůbec necítím. Takže je to taky bez chuti. To i ty a tam ty byly si víc příchutí. Tohle je úplně nic. A já ho tam cítím. To nechci. Protože to jít klasický jabko, to je červené jabko, prej. Tak, co tady tvoje ručka zase vytáhla? Co to máme tentokrát? Je to nějaká speciální edice s nějakým... Light! Počkej, to je nějaký golfista. A je to teda light. Sorry, to mě vítla. Je to teda light, nějaký Arnold... Schweizenegger. Ne, to není Schweizenegger. A je to teda, je to půl na půl, protože je to půl ledový čaj a půl je to limonáda. Podle mě limonáda, to je asi citronová, předpokládám, jako citronáda. Tak uvidíme, jaký to schválně bude, uvidíme. Jdeme na to, hezky to voní. Fakt, že jo?
To je dobrý. Jo, ne, citronáda, fakt že jo. Maky mi teďko říkala, že to asi citronáda jako nebude, ale já ji tam cítím. Já taky tam cítím citron. Jo, to je docela dobrý to je, jo. Jako dobrý. Ještě bych si k tomu přidala kostky ledu. Jo, fakt že jo. Kostky ledu a úplně jako dobrý, ne? Jinak bych chtěl podotknout, že týpek, který nám to přivezl dneska v krabici, tak nám to přivezl zvenku, logicky, a venku, jak je zima, tak to máme krásně všechno vychlazený, že jsme to ani nemuseli dávat do ledničky, takže Maky, už mám celkem studenou ruku. Maky, už mám celkem studenou ruku. Tak, co tady máme tentokrát? Teď máme něco zajímavého. Kiwi strawberry juice cocktail, ok. A to by na jednu stranu nemusel být taky špatný kiwi s tou jahodou. Já nevím, těžko říct. Jete peružový. No, je to špatný, hodně dám si tím tu jahodu. Teda hodně, hodně parfémovaný. Zase takový ten juice, ale toho ty mi moc možná asi nepojede. Jako chuťově je to dobrý, ale jak je to bez bublinek, tak to jako kdybyste si koupili tyho poděbratku bez bublinek, nebo jaký jsou ty, tak to mi vždycky úplně totálně fuj. Jako špatný to není. Na to, že jako kiwi já moc třeba nejím, že mě vadí, když neschytáte nějaký jako dobrý, tak jaký kyselý a vždycky mám podrážený jako patrlo toho, tak to, ale jako tady to není to tak hrozný, že by mi to jako vadilo. Takže si ho necháš, chápu. Okay. Ale je pravda, že s těma bublinkama to je humus. Jo, to je jakákoliv limonáda nebo limonáda, jakákoliv prostě taková ta ochucená voda, když je to bez bublinek, tak to prostě hnus. Ty bublinky tam být musej. Tak, co máme tady dál? Zase polovina ledovej čaj a polovina mango. Si myslím, že by mohlo být dobrý. Jako jo, to mi něco připomíná, jako kdyby to bylo v podstatě polovina broskev, jako broskovej čaj třeba. To tady někdy je taky. No, tak uvidíme. Tady. OK. Uvidíme, jaký to bude. Ani mi necinkneš, jo. To je hrozný. Nejdřív tady ještě fláká ostu a teď mi ani necinkne. To je jak mangovej džus. To si beru já. To je fakt jak mangovej džus, bych řekl. Já strašně ráda od relaxu, ne přímo multivitamin, ale je tam mango a další věci, nevím. Prostě jsou tam čtyři ovoce a to je mega dobrý. A je tam hlavně nakreslený mango. To mango to je mega cítit, jo. Ale to by to moc nechutná, vidím. Jako, není to špatný, ale že bych toho byl jako fanoušek, to ne. To radši bych si spíš jako koupil právě ten extra sweet, tenhle ten zelený. Když jsi mluvil o té broskvi. Tak dáme broskev. Tak jdem na broskvičku. To je dobrá. To je fakt broskvový čaj, i když teda tý broskvy je tam teda daleko víc, než by se teda jako chtělo. Protože on to má být zase polovina, má to být polovina ledový čaj a polovina prostě broskvový džus, nebo jakoby příchuť, jo. Broskve mám ráda, ale tohle jako není to, že bych si to asi koupila. Já vím, k čemu já bych to přiřadil. Kdyby jsi si koupila, nevím, jestli zrovna to dělal ten tank. Já ne. Víš, proč mi to nechutná? Nestíčko, ne. Teď už jsem si vzpomněl už, na co jsem měla mysli. Pamatuješ, jak jsme měli ten velký pytel s Nestý a jistíčko? No. No tak prostě jako kdyby jsi si dělala domácí Nestíčko, prostě ledový čaj, tak přesně z toho prášku, tak mi to chutná. Ne, to mi chutnalo. Tohle, já nemám ráda vždycky, když si dáv bubble tea. Jak si to dáváš? Liči bílá broskev si dávám. Liči bílá broskev. Přesně, já to tam cítím tohle. Já teda vůbec. Já jo. Hoj! Nevím, jako bylo to fajn, ale možná tam moc ta broskev, takže no, myslím si, že to vypiju stejně já. Limonáda, fruit juice cocktail a to druhý, to je, jo, aha, tam to je zase ledový čaj s citronem, dobře. No tak jo, dáme teda limonádu nejdřív, jako komplet jako jenom citronovou limonádu. No já už cítím ten citron. Jo? Jo, jak jsi to otevřel. Ty počkej, mi přijde, jako kdyby to byly bublinky, nejsou tam? Nevidím. Jo, teď jak jsem to ochutnal, ty kraso, tak ten citron tam cítím jako hovado. Tak tohle není dobrý. To je hodně citronový. To je jako kdyby jsi si fakt jako... ten citron, normálně jsi ho nevyšťavil, jak se tomu říká, no. Víš, co mám na mysli? Ano, vylisovala. Vylisovala. A normálně jsi s tím prostě takhle dala. To je nechutný. Se, úplně, tady... Tak máš jakoby ty panty, tak úplně se mi tam zakřivily. Ne. Tahle ta limonáda je mega, mega citronová, takže tu poslední necháváme na posled, aby jsme si to jako nechali až na potom. Co je to tentokrát teď?
Co to je? Počkej, je to nějaký energeťák přímo? Ne, tak je to herbal tonic. Měla jsem někdy tonic. Já jsem taky nikdy už ty tonic neměl. Jo, měla. Jo? Ale nevím, možná to bude jakože tonic a zároveň jakoby energeťák, protože tady je napsáno, že to je RX Energy. Jo, tak nevím, uvidíme. Jo! Co to je? Co to je? Proč to tak žlutý? Co? To je jak džus. To jako, voní to fakt jako hrozně divně. Tak jako trošku se toho opravdu teďko jako bojím. No tak to je hnus. Běž to vylejt. Tohle, jak to říct? Nejdřív to je jak, já nevím co, ale a pak nevím co to ne, je. A pak najednou to úplně zhoskne jak hovado, ale to mám dojem, že to je právě důvod toho toniku. Jak se cichtí. Jo, lidi, sorry, tohoto půjdu fakt jako vylejt, protože tohle ani jednomu nejde. Tak Maki, co máme dalšího, já jsem to teďko byl vylejt, takže melouna. Jdeme si spravit snad chuť. Doufám, ty krásu, já se u hodně věcí, když to má melounovou příchuť, tak mě to moc nejde. Třeba Shock Energy, jakoby melonový, je moc dobrý, ale jo. Teďka jsme jo, to je moc jo, dobrý, vlastně, moc dobrý. A teďka jsme si kupovali kofolu melonovou. To je nechutná. A nebyla dobrá. Ne. Hezky to vonilo, jako ty melonový žvejkačky, takový ty obří melony, ale chuťově to nebylo dobrý. Obří melony. Obří melony, ano. Jinak měl by to být teda meloun, zase by to měl být jakoby ovocný koktejl, jo, takže by to měla být jakoby ovocná limonáda melounová, tak uvidíme. A nejde to špatný, nejde to zase tak tolik cítit, nepřijde mi, že by to bylo nějaký extra chemický. Smrdí to. Mně to teda zrovna nepřijde, že by to bylo nějaký extra chemický. Že jo? Mile překvapená. No jak to smrdí, tak bych nečekala, že to bude chutnat jako dobře. Fakt jako? Taky jsem příjemně překvapený, já opravdu ty moc ty melounový věci, melounový limonády taky nemusím, protože většinou to je hrozná chemie a takhle a tohle je opravdu zajímavý. Takže zatím jako dobrý, co máme tentokrát? A polovina ledový čaj a polovina limonáda, ale tentokrát ta limonáda je jahodová. Takže si myslím, že by to mohlo být dobrý. Počkej, nikdo má být jahodový, proč to není jahodový? Proč to není červený sůl? Asi. Tak to taky smrdí. Já to teda už necítím, jak to mám jako furt neustále jako promíchaný v tom, takže uvidíme. To mě ne. To mě asi nepojede. Mě tam vadí opravdu ta jahodová příchuť. Ale jahodový mlíko je dobrý. Ale jak je to, ten čaj, ten daný čaj, ten je skoro ve všech, to je v pohodě. Ale jak je tam ta jahodová trošičku příchuť, tak to ne. Ta je nechutná. Takže zbývají nám poslední čtyři. Co máme teďko? Mucho mango. Takže tu máme zase mangovej, ne syrup, ale prostě džusík. Myslím si, že mangovej džusík Maki zase bude chutnat. Tak uvidíme. Na tom není co zkazit. Na většinu z těch džusíků opravdu jako jsou dobrý, většina z nich. Nevím, jestli jsme o nějakým Maki řekli, že byl hnusný ten džusík. Já už upřímně nevím, jak chudnali ty před ním. Já taky právě nevím, že pro pardon, jako už kolik, ještě nám zbývají, no 15 jsme jich vypili. Takže co je teď? To je ledový čaj s citronovou příchutí. To by mohlo být celkem fajn, protože citronová příchuť jako v ledovém čaji, tak to většinou jako fajn, že jo? No, úplně klasický hnědý. Takže předpokládám, že to bude prostě fakt citronový ledový čaj. Tak schválně. No počkej, ty si mě koukáš jako do obliče, já teda rozumím. Citronový ledový čaj, ale možná až moc citron trošku jako tam je daný, jo. Já spíš cítím, že tam je, jak je to černý čaj. Jo. Tak tam cítíte to nahořklý, když už ten černý čaj jako moc slouhujete delší dobu. Lepší je právě dávat tomu ten zelený, bych já teda řekl, když už. Nebo tolik to nelouhovat. Tak Arizona je většinou černý čaj. Tady toho to máš, to jsou všechno zelený čaje právě. Aha, tak to na těch etiketách některých, tak tam je černý. Možná to je kde je bílá etiketa, tam byl černý, jsem tam četla. Zajímavý. Předposlední Arizona, co to bude? Když černý čaj. No tak tady máme nějaký černý, a to je té rybíz? Ne. No, raspberry, no takže jo. Ne, rybíz, jsem dement. Je malina, Makina mi to teďko řekla, nechtěla to říct sama, no. Jsem viděl, jak prásknul. Takže, no má čaj s malinou. To jsem asi nikdy o tě neměl. Asi taky ne.
chudá, to fakt jak maliny. Když rozšťoucháte maliny... Jo, ne. Když rozšťoucháte maliny, tak tak to voní, smrdí, jak se to vezme. No, jako jsou tam cítit. Trochu mi to připomíná, kdybys dělal domácí malinovku, jakože respektive rovnačkáš maliny a dáš tam jenom vodu, tak jasně, něco takovýho. No? Jasně, jo jo, jako taky nejde nic extra chemickýho, že jo, což je ale fakt dobrý, takže tohle to nějaký chutná, to si asi jaký necháš. Jako je to decentní, není to nic, jakože to, řekla bych, že je fakt taková ta klasika, když rešťoucháte maliny, ale je to tam. Třeba by se mi tam spíš asi víc chutnala třeba sorovka nebo něco takového, než klasická voda. Chápu. A co máme jako poslední? Tak je to naše pivo, ale to pivo není, že jo, je to teda slazený čaj, jde to otevřít. Tenhle ten si musíme úplně extra vychutnat, protože to je poslední, že jo. Ježiš, stačí, kolik toho tam liješ. Tak jdem na to, Maki, poslední Arizona dnešního dne. To je sladoučký, ale myslím si, že to je jiný než tamten slazený čaj. Ne, tady je černý čaj 100%, jo. Čaj a máte tam prostě víc cukru. No jasně, v tom je ten rozdíl, protože tady, jak jsme tady měli ten extra sladký, tak to je zelený čaj s medem a tím ženšenem a ten tady v tomhle tom není. Tohle je podle mě na 200% jenom černý čaj. No, slazený. A to je hodně dobrý, to mi fakt taky chutná, ten si nechám. Černý čaj tam je, ano. A jo, ten kukuřičný syrup. Kukuřičný syrup, tím je to možná slazený, viď? Jo, to mi chutná, to je opravdu hodně dobrý. Takže mám už tady nějaký teda výherce, co mě chutnali asi nejvíc. Já asi nejvíc teda asi to hrozno a po případě teda mango. Já teda mám zase za sebe hlavně ty nejvíc slazený, ty extra a takhle, nebo i tenhle ten černý čaj. A jako jinak... Nevím, budu to muset asi ochutnat úplně kompletně celýho znova, protože já už fakt si fakt nepamatuju polovinu z nich. Tak či jak, tohle je konec tý ochutnávky, lidi fakt, pokud se vám videjko líbilo, hoďte like, napište nám když tak do komentářů, co byste třeba chtěli do budoucna, aby jsme zkusili třeba ochutnat zase nějakou velkou, myslel jsem jako hodně věcí najednou, takhle jsem myslel. Mě zdaleklo toho, že Makina na mě čumě, co máš na mysli? Doufám, že se vám videjko líbilo, jak jsem říkal, a uvidíme se, když tak někdy příště zase nějaký další jiný ochutnávky. Zatím, čus! Čus!